Kámoš se volá. Kámoše, ty vole. To je prostě 8. Jo, propletnu králíka, on tam lesu. Prosím tě. A pak máme tudy v kopci na kol. Vybaře Číňan, ty vole. Úplně šikmý vole. No že jo, takový malinký. Já nechci koukat. Tam sršeň vedle tebe. Tamhle lítá. No, uříkej. Našipali. No tady jste pták, já to dělal znám. Já to mám natočen. No to je pták, když se mletí, tak tam má úplně v pohodě. Krávo. To byl fakt už tady, jo. Ale si mu vyjdu, ty krávo. Tak to byl fakt dobrý. To bylo dobrý. To je tak vyhláška. Já si přijám, někdy bych to dal. Že? Cože? Nebylo to pití? Já si rád to si zapíštěla pišťovku. Ale ty nás jsou dobré. Ne. Ještě bude. Ne, do píči. Když jich mám doma. Já si teď koupím. Máte mi rád to zvrátila. Ztratil si. Práce. To by máta. Já prostě se bude rád budem, že mu vždycky vprdili. Nešápíš to. Jo, pověď. Kámo, když to možná, tak to bylo rychle. Teď mu to jde utopit. To jde, ale utopit. Nebo zvolený? Ne, ten byl to ožralej. Tak to tak dělá. To je špatný. To je špatný. Mimo kámošovi přilítla mrkev, ty vole, domů. Už měl kouli, vole. A pak ho bába přijížděla sekačkou, ty. No kámoš se